Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Call of Duty World at War 2. Pokračujeme v této misi, nevím, jestli jsme skončili, úplně si nepamatuju. Skončili jsme tady. Podle všeho. Teďka jdeme. Jo, transport. Německý. Počkej, mám jít nahoru? Jo, nahoru. Tady tak. A uvidíme, co nás bude čekat. Užerou. Mám si by to? Asi jo. Pěkně, ale... To je zrada. Jo, aha, dobrý. Tak, typni. Pojďte. To je náš. Dobrý, teď ty. Aha, jako máme druhou gunu? Karabinku. Pěkně. Hledám. Proč mám ty... Tak. Easy. Oh. Ale. Dobrý. Hotovo. Jdeme ven. Tak, to bychom měli. Bo easy. Jo. Howard, take some men and clear the road. Styles, you with me. Yes, sir. Pojďme teda dovnitř, no. A to je jako... To není všechno, že ne? Není. Infiltrate the airbase. Jo, tu letecké základny. Ty vole, no. Tak to bude prdel, ale, chlapci, protože tam budou určitě tuny Němců, za to ještě budou mít svoje super stíhačky. Paráda. Těším se. Hezky pomalinku Zusmane. Jo, nějaká taktika, než tam vletíš jak blbec. To jako chci premovat dva, to ti říkám. Ale Zusmana se není blbec. Hej. FPSka, vole. Hej, ty FPSka mě serou. Hej. Dělej. Uklidni se, hej. Já fakt musím něco snížit, kámo. Teď jako nevím, co to robí. Já to nějak něco snížím, protože ty vole, teď se to úplně kurví celé. No, přímo tady dám něco níž. No, tak. Tak, už se to uklidní? Neuklidní, vole, to je... Nějaký bug hry, ty vole, nebo co? Čumte na to, co to dělá? Takže jdeme tam, ne? Už, dobrý. Už to vrátíme zpátky. Já se omlouvám. Už se to vrátilo, no. Nevím, to byl asi nějaký bug. Se omlouvám. To se stane. Někdy.
Počkej, tak oni jsou tam. To bych chtěl tady tak hezky dolů. Aha. Co jsme měli? Tak. Is on dead man. Tak, teď by to chtělo tebe. Tam je base commander. Pohoda, ne? Easy. Tam je. Vždycky potichu. Nejde tam. To je Zusman, já jsem se lekl. Tam je. To jsem posral. No, může mi normálně. Jsem pojebal. Au. Auwajs. Kdo jde po mně? Pes. Dělej. Sorry. O. Tak. Jsem fakt nechtěl takhle pojebat. Já tak mi to dobře šlo ta mise a já to takhle poseru. Mám náboje. Tak. Počkej, pojď, vem to. Kde to je? Tu. No tak vezmeme tohle, no. Toho. A to místo toho. Jasně. Vítku, ještě pod kebu. Dobrý. Hele, zkusíme. To je na chuja zbraň. To je úplně na piču zbraň. Karabina. Tak dobijeme si to hnedka všechno. A jdeme tam. Čekám zradu. Teď čekám úplně zradu. No jo. Je sniper. Au. Ty vole, ani prdel.
Hele. Tam. Dobrý. Dobré. Dobijeme. A jdeme tam. To je style? Aha. Ne, potřebuji rychlejší gunu. Tady to. Rebin. Granát. Dobrý. Granáty teda jako od dneška nemám vůbec rád. A má říkám na rovinu. Pojď. Karabinu vem. Kryjte mě trošku. Dobrý. A to je Styles. Fakt musím všechno udělat sám, jo. Dobrý. Hele, co? Bar? To je lepší gana. Pokropím celé. Dobrý. Pojď. To jsou náboje. Kurva. Jsou náboje. A jdu zpátky. Tady byl ten bar. To ne. Karabina, tu nejsou na... To jsou náboje. Co to je? Dobrý, vemu to. Po něco. Au. Bolí. No. First aid kit ready when you are. Tak. Ještě někdo? A druhá gana bude přímo tady STGčko. Oni to říkají STG, ale je to MP44, ale... Jdeme nahoru. Životy dobijem. Jsme v cajku. Naši. Okay.
Dobrý. Tank! To bych do piče. Já jsem si schoval. A ne, a ne. Tak to ne. To je v prdeli. To je v prdeli. O, ty vole. O. Oni nás chytli, Němci. No kurva, no nás chytí. Dobře. Dobrý. Přesně tak, oni zajeli z Usmana. Dělej. Tak, přesně tak. Ser na Pírsna, to je tak chuj. Tak ho nemám rád. Tam je. Pojď sem, vole. Pojď, pojď. Dobrý. Pojď, ty vole. Au. Escape po mně. Zvládnu. Co to bylo? Však, já jsem ho nestratil, on byl přede mnou. Šulini. Tak. To zvládnu. Usmane, tě zachráním. A ty FPSka, kurva. Teď se můžu pojebat. Teď se můžu fakt pojebat. To mám, chápete, já mám 36 FPS. A mám pocit, jak kdyby mi to bylo na 15. To je logika, že? Dělej, dělej. Dobrý. Nestratíme ho, však ho mám se sebou. Ne. Prdele. No kurva. Tak to nevím, to nevím, chlapci. To nevím, chlapci. Ještě mě vezmou. Pojď. Pojď. Tak. Nazdar, do hlavky. Do další. Ne! Zusmane! Ne! Do prdele, oni ho zajeli, oni s ním ujeli. A ještě bůh ví, že jsem nechcipnul. A ne, Daniels žije. Teď mi najde Pearson, ne? Čum Pearson. You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me. Desertion is a capital offense. No, to mě zabijí, more, nebo co mi chceš robit? And finish the job. Jo, ty mě chceš zastřelit.
to my platoon. Get him out of my face. It's gonna be okay. Hej, ale on je úplně zmrt. Hej, ten Pearson se mi fakt nelíbí. Oni kdyby nepřišli oni, tak mě zastřelili. On chtěl mě brát gunu. Viděli jste to, ne? Ještě, že oni mě přišli, protože on by mě zastřelil. Normálně by mě regulérně tam na místě odbouchnul. 12 hodin později, Bad Orb, Německo. Ukázka. Tady bude Zussmann někde. No, ne, ne, to není Zussmann. Tady je Zussmann. Zarostlý nějaký a se dívám. Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Hier und separat. Such die Tags. Such them. They're after Jews. Wer sind die Juden? Die Juden. Ah. Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick Dirk. Zeig sie mir! We're Americans, period. Ty vole. Verfrachtet sie alle aus dem Zug! No, Zussmann je docela v prdeli, si myslím. Wohin bringst ihr uns? Wir seid zum Arbeiten hergekommen. Jo, to dělali tehdy. Posílali je na práci. Prostě dělali prostě otroka. To je prostě normálka. To prostě tehdy fungovalo. Třetí březen 1945. No. Zajímavé, no. Teda. Sir, tell me they found Zussmann. I wish I could, son. Pearson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine. Kasserine? You got it all wrong, Private. Pearson was ordered to retreat. Some of his men were trapped in the pass. He couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save him. He's never been the same. But you don't need to worry about Pearson. You're headed stateside. Am I looking at a court-martial, sir? Wouldn't reflect too good on the army to punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the line. Might even be a Bronze Star in your future. You're a bona fide hero. Ah, no. Jsme měli ukázku. O dva týdny později. Longview, Texas. Zajímavé. Welcome home, Red. From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal? Yes, ma'am. To je asi po válce. Nebo aspoň on skončil asi se svojí službou válečnou. Ale typu spíš je konec války, protože nemůžete odejít z války jen tak. I když už je jakože skoro už vyhraná. Chápete? Prostě musíte do té doby, dokud fakt není konec, dokud fakt jako se nevzdají. Prostě musíte být furt ve válce. Tak to funguje. Funguje to, pokud jste zranění. Jedině, že by ho fakt fatálně zranili, že by nebyl schopný jako bojovat. Ale to si myslím, že je jako kravina. To by šlo zase si myslím nějak poznat. You should be proud. You ruled your fear and you held your own. Nothing more you can ask of a man. It's the best feeling in the world, ain't it? Facing down hell and coming home a bona fide hero.
Brent? Brent? You're a bona fide hero. To the end. To má nějaké vzpomínky, nebo nevím, co se mu zdá? I've been discharged. Tak, to je konec mise. Tak, to by se měli. To by se měli dále už pomalu, ale jistě ke konci se asi už blížíme, protože to jsem, jak říkám, ta válka končila tuším v květnu nebo v červnu skončila. A tu jsme The Rhine. Tak jo, The Rhine. 7. březen 1945. Jdeme na to. Je to v Německu, v Remagenu. Takže jdeme na to. A nějaká ukázka. I want nothing more than to be with Hazel when our baby arrives. But I gotta convince Pearson to let me back in the fight. I'm doing it to find Zuss, cause he'd do the same for me. If I don't make it home, well, just watch over him, Paul. Mhm. No. Tak, tady to máme. To, počkej, to máme 6. březen, ne 7. Tak ještě asi den předtím něco. Pearson's been hitting the sauce. Thanks for the warning. Díky za varování. Asi tak, no. Jsem rád, že Pearson, a tu je Pearson. Zase úplně v piči. You gotta be fucking kidding me. I'm not giving up on Zussman. Tell it to the chaplain, because I got no room for a second. Who can't follow orders? You weren't following orders when you refused to abandon those boys at Kazarine. What did you just say to me? You heard me. You better leave while you can still walk. Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon. No, ty. Get out. Pojď, dáme bitku. Dáme bitku. I'm not going anywhere. I said get out. Minus. God damn it. My orders were to fall back, but I just couldn't leave them. I told my men we were going to hold this pass until reinforcements got here, but they never came. They never came. So I guess you're right. I did get my men killed. Now go. Not without my platoon. You think you got some guts, don't you? Try getting the job done day in and day out while your men are dying all around you. Turner would have never given up like this. Turner is dead. Then make that mean something. No sacrifice too great. You don't know anything about sacrifice. No. How about this? Honorable discharge paper signed by Davis. My ticket home. Huh. Můj lístek domů. I could have had everything. A hero's welcome. My girl in my arms. Hell, even a bronze star. But I got one last mission. You must be crazy. Crazy ain't the half of it. All right, fall in. Sergeant? I said fall in, goddammit. If you want in, now's the time. Get the fuck out of my way. I guess the gang's all here. Hmm. Not all of us. Let's take that bridge and find our boy. Ano. Yes, Corporal. Jdeme najít našeho chlapce. To znamená Zussmana. Zussman bude náš. Pokud není mrtvej. Ale asi není, podle všeho. We just gotta take it first. There she is, the last bridge over the Rhine. We get this convoy across, we're in the heartland. We'll bust them open. Look, it's all or nothing. It's all been leading to this. A kurva. A ten je mrtvej. Ty vole, no to není prdel.
secure the bridge entrance! Yes, Sergeant! Come on! Hey! Don't make me regret giving you a second chance! You know I won't. Let's move. Tak. Ale tuhle misi si dáme, pánové, dáme až příště. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste ho dali a s ním teda čus.